hloubce a kráse života božského a zdravím. Byla jsem dlouho vedena k meditaci a rozhodla jsem se právě dneska pro vás natočit meditaci a budeme se nořit vlastně do věku srdce, což je velice důležité období pro nás lidi. Všichni jsme na tohle dlouho čekali, je to vlastně nejdůležitější období po Kristu. A meditaci povede vlastně bohyně Isis i bůh Horus a uvidíme, jaká krása srdce se nám otevře. Najděte si své klidné místo, můžete se klidně u meditace i položit, můžete jenom poslouchat hlas, nemusíte se vůbec dívat na video. A začneme a začněte sklidňovat své tělo a zaposlouchejte se do srdce. Můžete si i říct, nořím se do svátosti srdce. Do míst, kde mé srdce se slévá s duší, duchem. Tímto se krásně napojíme na vnitřní vedení Boha, vlastně na ty nejčistší energie božské a odtud vlastně budeme pracovat a budeme přijímat božskou energii a závlahu pro náš život. Už teď vnímáte, jak vlastně celé energie se sklidňují a vlastně tělo se připravuje na takové spočinutí. Komu vyhovuje takový meditativní set, může i tak, a budeme se nořit vlastně do těch vyšších vrstev, takže je vhodné opravdu být v klidu a udělat si prostě čas pro sebe. Je to velice důležité v tom každodenním dni nacházet místo, kde spočineme, kde čerpáme energii z těch nejvyšších božských stavů. A je to taková naše každodenní rutina. Až se vlastně to stane naší živou přítomností našeho života. Božská energie v tomto srdci je vlastně živá, protože světlo je naprosto živoucí a tak je i tvořeno. Je tvořeno každou vteřinou našeho pozemského života. Zde se nachází skutečný ráj, odkud my můžeme tvořit z této čistoty, protože srdce je pravda, srdce je čisté a srdce je náš maják, abychom naplnili a vlastně mohli vyrůst ve světle v našem životě. To, proč jsme sem jako duše přišli. Pokud zde máme ještě určitá odčinění a čištění, i to necháme zvědomit a zvědomí se podle božské inteligence právě to, co má vzejít. Možná, že už právě teď vás jakoby ponoukají určité vaše vzorce či právě neodčinění. Necháme uvolněně všechno toto vzejít ve vědomí, aby jsme to mohli vlastně ukončit a již nám to nebránilo našemu růstu v životě. Co se týče odčiňování, některé trvají delší dobu. Není to za jednu meditaci, ale může se tak i dít. Jsou to vlastně milosti Boží, které se na nás vylévají a skrze nás. A toto vlastně my vůbec neovlivňujeme. Je to plně v Boží vůli a má to tak i být, protože Bůh přesně ví, vše v souladu s božskou jednotou a Bůh ví, co jak nám otevře, kdy ještě máme na sobě zapracovat, kdy ještě nedozrál ten čas, takže na sebe nespěchejte, buďte k sobě laskaví. A jako ženy, pokud jsi právě ženou a posloucháš tuto meditaci, dovol si tvořit z čistého a laskavého srdce. Čistota a laskavost srdce je nejvyšší božská energie pro ženu, nejen pro ženu, ale hlavně pro ženu a my z této energie můžeme krásně tvořit
ve svátosti srdce. Vše, co je nám z Boží vůle dovoleno. Jak v tomto uvolnění pokračujeme hlouběji do našeho srdce, otvírají se nám božské roviny. Zde začínají andělské, archandělské, nacházejí se zde i Kristovy úrovně Ježíše Krista, milované Panny Marie, bohyně Isis. A já ji tímto volám, bohyni Isis, prosím tě s láskou a pokorou pro nás všechny. Vstup prosím do našich srdcí a vyjev každému, co je potřeba. Kéž se můžeme zavlažit krásnými kmitočty věku srdce. Již sem plně proudí první etapa věku srdce. A je pro nás důležité, abychom se zavlažovali v těchto nových božích zákonitostech a mohli tak ukončit v životě to, co nám již nepatří a co vlastně už je dávno přežité. Cítíte, jak se rozprostřela takový vánek až proud harmonie? Já to vidím jako obrovské, posvátné, božské pole harmonie. Pro nás všechny. Já ti hluboce děkuji, bohyně Isis. A ještě více nás nyní harmonizuje. Vnímáte tyto kmitočty ve svém srdci, ve své duši, jak vás zalévají? Její božská krása je nepopsatelná. Její posvátná energie je překrásná. Ona, když vstupuje k našemu srdci, tak ví přesně, co má naplnit. Zná božské zákonitosti dokonale a vše svou vahou božskou váží a proto spouští vše tak, aby pro nás bylo blahodárné. Proto na sebe netlačte, nechte uvolněně vše proudit. Možná se vám teď vylévají nové harmonické záznamy, které vám dávají takovou tu novou jiskru do života, či nový nápad, inspiraci, jak právě se můžete v životě posunout. Mnohokrát jsem to zažila. Tyto zázraky srdce, protože v srdci tlí cesta právě těch božských zázraků. Je to ta cesta, která nás právě může zachránit v životě. Je to náš maják. Nořte se ještě hlouběji do svátosti svého srdce, slévané z duší. Věřte, moji milí, že jsme milováni absolutně. Nořte se do této absolutní lásky a světla bez konce. Zde najdeme útěchu a pomoc. Bůh je naprosto milující. Nebraňte se potom i potřebnému očištění ve vašem životě, protože i to je potřeba. Aby nám již nic v budoucnu nebránilo k prožívání šťastného života. Víte, to štěstí dlí skutečně v srdci a je bezpodmínečné a ono se to štěstí umí vylévat samo o sobě každý den. Sama to zažívám ve svém bytí již nějaký ten pátek a je to krásné. Noříme se do hloubky našeho štěstí ve svátosti srdce, srdce slévané duší, duchem. Vnímám bohyni Isis, jak s námi pracuje a vlastně mě ponouká v těchto krásných chrámových energií k našemu růstu, takovému vzletu Horuse. Bůh Horus je vlastně osvícením, je tím velkým osvícením a my můžeme dosáhnout i toho jednoho malého pravého zrnka,
v našem srdci světla. A to jedno malé zrnko světla může naprosto změnit náš život. Protože jedno zrnko světla vykoná zázraky. A my se právě napojujeme na tu nejčistší světlo zrnka, pocházející z božských rovin. Necháme ho plně rozprostřít, aby nás očistilo, otevíralo nás v pravdě, vyzařující, skrze nás, pro nás i ostatní. Protože jsme my, jsme božská jednota. Jeden bez druhého život nikdy nezvládneme ani. Proto je důležité, abychom spolu vzájemně spolupracovali a vytvářeli harmonický celek. Že se pozvolna očišťuje pro nás všechny. Láska je cesta absolutní. Je to cesta harmonie. Je to cesta laskavosti. Je to cesta pravdy. Je to cesta svobody. Cesta krásy Božího srdce. Milosrdná cesta Boží. Cítíte, jak se napájíte ze zdroje? Jak vaše bytí rozkvétá? Já se tady teda úplně vytočím. A tají v této boží kráse. To i hmota se taví. Když naše srdce září, taví se i hmota. A potom i hmota pozvedá náš život. A to je velice důležité, že je v rovnováze. A naše skutečná a pravá přání v životě se mohou naplňovat. Pro někoho třeba to pravé přání se ještě ukáže. Někdo třeba ještě přichází právě sám k sobě a probouzí se jako to malé dítě, které se učí chodit. Ještě má třeba před sebou mnoho práce, ale to nevadí. Důležité je, že jsme na cestě. A právě tato cesta je blahodárná. Je překrásná. Já jsem tady úplně zalévána harmonií. Mé srdce opravdu se směje. Usmějte se sami na sebe vnitřně. Dopřejte si lásku. Přijímám sebe v absolutní lásce. Přijímám vše v absolutní lásce. A věřte, moji milí, že cestu naleznete. Ta cesta je uvnitř vás, je ve vašem srdci. Srdce je tak jasné, srdce je pravda. Srdce je absolutní čistota. Srdce je svaté. Je to posvátná cesta duše, která se vylévá právě skrze nás do našeho života. A tím už věřte, že i nyní se utváří váš život. Nově začnou se plnit i vaše touhy a přání, protože když jsme sami sebou, tak v přirozenosti se nám děje to, co vlastně my vyzařujeme a kým jsme. A nepotřebujeme jí zbytečná přání, které nás třeba táhly dolů v cestě, ale uvědomujeme si naši pravost a pravá přání, která jsou právě podstatná pro naplnění cesty. Duše potřebuje naplňovat cestu, proto jsem přišla, pro ten vývoj. A to je podstatné. Pomalu se budeme vracet zpátky do běžného stavu vědomí, protože naše vědomí je část duše a srdce je část vlastně duše a vědomí, takže budeme se vracet do běžného stavu vědomí. Já jsem teda cítila, jak se krásně jsme se rozšířili i v tomto stavu. Naše srdce se rozářilo. Doporučuji vám vracet se k této meditaci, jak budete cítit, a spojujte se se svým srdcem takto.
každý den, ideálně, co nejčastěji, protože ten život ubíhá, každá vteřina ubíhá a my jsme sem přišli cesty naplňovat a ne se soužit, být šťastný, ne být nešťastný a umět opouštět věci staré pro věci nové a umět opouštět to, co nám již nevyhovuje a pozvedat se do vyšších úrovních světla, kde se právě vše rozpouští, naše bloky, a ještě do vyšších úrovních světla, kde se nachází absolutní láska, a to lze právě skrze srdce. V hloubce srdce vám děkuji, miluji vás, posílám lásku pro sebe i pro všechny lidi, protože je to potřeba. A i ty, co třeba nemáte rádi nebo vám nevyhovují, protože každý jsme součástí celku, ale zároveň si můžeme jít svojí vlastní cestou a naplňovat svůj krásný příběh a každý den vykonat něco dobrého. A protože život je prostě krásný a já život miluji. Miluji i lidi, miluji i vás, miluji svou práci a mějte překrásné božské dny a udělejte radost i někomu dalšímu. S láskou Katka, mějte se překrásně, ahoj!